Ahoj, já jsem Boris Pazdera a dneska se podíváme na to, jak můžete převést jednu měnu na jinou na internetu. Budeme k tomu využívat TransferWise a ukážeme si, jak můžete převést koruny české na eura. Tak pojďme se na to podívat. TransferWise je hrozně jednoduchou službou, díky které můžete ušetřit na poplatcích při převodu měn na internetu. Vezměte si, že potřebujete někde zaplatit eurama, ale na účtě v české bance máte jenom české koruny. Můžete použít SEPA platbu, ale ta banka vám tam dá nejspíš špatný rate na převod měny a ještě k tomu vám naúčtuje poplatek za tento převod nebo poplatek za odeslání této platby a to je hrozně nevýhodné. Ale my můžeme využít právě TransferWise, kde máme poplatek hrozně nízký, je to kolem 0,5%, někde i níže, někde samozřejmě výše. Vždycky jde o to, z jaké do které měny my převádíme ty peníze. Ale je to obecně mnohem výhodnější. A zároveň nám dá střední rate na převod měny, což je ještě o mnoho levnější potom. Takže pojďme se na to podívat. Jsme na transferwise.com, což je domovská stránka právě TransferWise. A na pravé straně můžeme vidět kalkulačku, díky které můžeme vidět rovnou i cenu té platby, nebo kolik dostane ten příjemce a kolik my za to zaplatíme. Takže řekněme, že chceme převádět české koruny na eura. Takže dáme si, že chceme české koruny a chceme převést třeba 15 000 korun na eura. Takže dáme české koruny, nastavíme 15 000 korun, že chceme. A teďka si musíme vybrat, jakým způsobem my chceme zaplatit za tu službu. Řekněme, jakým způsobem my chceme zaplatit to, že oni odešlou tady ty peníze a kolik peněz mají směnit a tak. Takže my můžeme vybrat, jestli chceme zaplatit debitní kartou, kreditní kartou, anebo potom přímo z našeho bankovnictví běžnou platbou. V našem případě vybereme běžnou platbu, protože je levnější. Oni mají vlastní účet u nás v Česku, takže my budeme potom posílat běžný příkaz na českou banku. A tím pádem to vyjde, jak kdyby jsme posílali si peníze jenom v rámci České republiky. Takže to vybereme. A rovnou vidíme, že za to dostaneme 583,53 euro. Na ořádek výše vidíme rate, za který se bude převádět a samozřejmě i ten poplatek za to zprostředkování a tak všechno. Samozřejmě, kdybychom chtěli posílat přesně třeba 600 euro, tak můžeme do toho spodního řádku napsat 600 a vypočítá nám to přesně, kolik za to zaplatíme v tom horním řádku. Takže řekněme, že chceme prostě 15 000 korun odesílat a je nám prakticky jedno, kolik euro za to dostaneme. Zároveň TransferWise nemusí být úplně nejvýhodnější službou, protože na našem trhu jich je mnoho už v dnešní době a proto jsem vytvořil i kalkulačku, na které si můžete spočítat právě to, kde je ta nejvýhodnější sazba, respektive kde zaplatíte nejméně nebo kde za svoji částku dostanete nejvíc nějaké cizí měny. Jednoduše vám prolinkuji dolů do popisku videa tu stránku, kde mám tu kalkulačku vytvořenou a je s ní opravdu jednoduché pracovat. Stačí vám zapsat, kolik peněz chcete převádět a potom z jaké měny a do jaké měny. Dáte najít nejvýhodnější směnárnu a hnedka, jak se načte, tak uvidíte, že zrovna v tomhle případě je TransferWise výhodnější než Currencyfier i jiné služby. Takže tam uvidíte přesně, kolik za těch 15 000 korun dostanete euro, což znamená 583,53. Není náhodou, že je to naprosto stejné jako v kalkulačce na TransferWise a dáte Get Started.
přihlásíte se do vašeho účtu a možná se vám stane, že nebudete úplně na tady té stejné stránce, jako jsem teďka já, ale hodí vás to jenom do vašeho účtu. V tom případě vlevo nahoře dáte send money a opět vyplníte tu tabulku, jako ji mám teďka já tady. Tak, zase můžete si předělat to nastavení, možná se vám skopírovalo rovnou z toho předchozího. Tak, a teďka nastavujete, komu vlastně chcete ty peníze poslat. Samozřejmě pokud už zde máte účet a posíláte po několikáté, tak podobně jako já tady mám nahoře dva svoje účty, tak vy tam můžete mít třeba nějaké předchozí, komu jste posílali. A pak se jednodušeji vyplní, vlastně jenom na něj kliknete a hned se připraví ta platba. Tak, ale v tomhle případě já chci odesílat peníze někomu jinému. Tak. A řekněme, že budeme posílat peníze na Mintos, na můj investorský účet. Takže si najdu přesně, který ty údaje bankovní jsou ty, které potřebuju. A začnu s vyplňováním. Je dobré zadat i e-mail, protože věřím tomu, že si TransferWise dost věcí dokáže zařídit samo, takže když by se náhodou nějaká platba vrátila kvůli něčemu, tak to vyřídí bez toho, abyste je musel nějak kontaktovat nebo tak. Tak. Zadáme taky jméno toho subjektu, který vlastní ten účet příjemce, což znamená v tomhle případě je Mintos Marketplace, jak můžeme vidět tady z toho detailu, a přidáme IBAN. To je věc, která je nejdůležitější prakticky na tom, a uvidíme hned, jak ho zadáme, i banku, která to je. Což je dobrý si ještě zkontrolovat, kdyby náhodou se nějaký číslo neskopírovalo nebo cokoliv, tak aby tohle bylo fakt správně. Tak, dáme pokračovat a teďka už vidíme jako sumarizaci toho transferu. Kolik chceme poslat, jaký bude poplatek, z jakých podmínek se bude vlastně celá platba realizovat, jaký je rate a kolik dostane ten Mintos. Nebo kolik se mě v tomhle případě přičte na Mintos účtu. Tak. A samozřejmě můžeme přidat ještě nějakou referenci. Je to jako v Česku zpráva pro příjemce. A v tomhle případě já tam zadám svoji. Tak. A dám pokračovat. Už jsme skoro na konci na TransferWise. Už nám stačí jenom vybrat opět, jakým způsobem za to chceme zaplatit. Tady máme ještě možnost to změnit, takže můžeme použít debitní kartu, kreditní kartu, je podporovaná jak Visa, tak Mastercard, což není vždycky úplně běžné, ale je to dobrý, tak. A kdybyste měli náhodou borderless account na TransferWise, tak je ta platba ještě mnohem jednodušší. Takže zvolíme bank transfer a pokračujeme. Zase vidíme sumář na pravé straně, už celkem běžné. Tak. A teďka musíme vybrat, jakým způsobem my budeme za to platit. Protože samozřejmě oni nám nepřevedou a nepošlou peníze bez toho, aby jsme jim zaplatili předem ten poplatek a ještě ty peníze, které chceme vlastně převádět. Takže můžeme vybrat to, když je to nějaký přidružený účet, anebo náš osobní účet. Tak, my vybereme osobní účet v tomto případě a chceme posílat z online bankingu. Samozřejmě můžete použít i telefon banking anebo přímo na pobočce té banky. Online banking je asi to, online a telefon banking je to nejjednodušší, takže vybereme jedno z nich a dáme pokračovat. Tak, a tady už vidíme údaje, kam máme ty peníze z našeho účtu poslat. Vidíme přesně, kdo je ten příjemce, jakou referenci tam musíme přidat,
jaká částka a na jaký číslo účtu. A samozřejmě i kód banky. Tyto informace přepíšeme do našeho internetového bankovnictví, jak můžete vidět na pravé straně. Je to naprosto stejné překopírování. Já dávám ještě variabilní symbol jako referenci s tím, že ve variabilním symbolu nesmí být jakýkoliv písmeno nebo obecně jakékoliv jiné znaky než jsou číslice, takže ho smažu a zároveň to přidám i do zprávy pro příjemce, aby věděli, od koho ty peníze přijdou a věděli to napárovat na tu platbu, na ten Mintos potom. A samozřejmě ještě můžu si přidat zprávu pro mě. Tak pokračovat. A provedu celou platbu, jestli máte ještě SMSky, že jo, na potvrzení platby nebo podobně, tak provedu platbu a už jenom čekám. Tady ještě můžu zaškrtnout, že už jsem udělal tu platbu, akorát, že chvíli trvá, než se to vyřídí na pobočce v České republice, respektive ve vaší bance, a přesměruje vás to na celkový přehled té platby. Už vidíme, jakým způsobem se bude převádět a zároveň i nějaký odhad toho, kdy to bude. Což znamená, že zítra. Celá ta platba trvala 2 dny, ale nejspíš to bylo zpožděné právě kvůli tomu, že jsem to posílal až hodně večer. Tím pádem Česká banka mi to vyřídila až ráno a celé se to realizovalo až v tom dalším dnu. Takže možná to byl důvod, proč se to trošku protáhlo. Ale jinak myslím, že tady i ten přehled je celkem pěkně udělaný a stejně je i v mobilní aplikaci, takže teďka už jenom počkat, než se připíší peníze právě třeba na Mintosu nebo na nějakém vašem druhém účtu nebo kdekoliv platíte. Tak jo, tohle by měl být celý návod. Doufám, že tuto službu využijete nebo nějakou jinou, protože platit zbytečně poplatky v České bance mně přijde trošku pošetilost. Děkuju za sledování, klikněte odebírat, pokud chcete ušetřit i na nějakých dalších věcech a mějte se třeba u dalšího videa. Ahoj! Bylo toto video pro tebe užitečné? Klikni na odběr tohoto kanálu, aby ti neuniklo žádné další.